Toto je radosť pozerať. Hudba, zábery, atmosféra, spracovanie. Je to jeden z nejlepších kanálů, co jsem kdy viděl. Má sice jenom 3 videa, ale chápu, že když chce mít videa kvalitní, nemůže je vydávat každý den. Profilovka i banner sedí. A vlastně i náhledy. Sice tam není žádný text, ale mně se to líbí a celý kanál na mě působí hodně profesionálně. Tak se na něj koukněte a věřím, že se vám bude líbit. Super kanál, banner, náhledy, prostě všechno sedí. Ale to všechno je k ničemu, když ve videu skoro nejsi slyšet. A tvoje tvorba je hlavně o tvém povídání. A já opravdu nechci přetáčet repráky na maximum, abych tě trochu, alespoň trochu slyšel. To je opravdu jediná věc, která mě na tom vadí. Máš zajímavá témata, zajímavě mluvíš, ale nejsi slyšet. Ale věřím, že to dokážeš zlepšit. Zdravě, moje jméno Ondra a já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu si povíme o jedné z nejdůležitějších věcí v mém životě. A to je scout. Ale na to by to chtělo změnit outfit. Dílový tričko je fajn, ale mám tady ještě něco lepšího. To je lepší. Popravdě už jsem dlouho neviděl videa, která mají maximálně 360p. Chápu, točíte mobilem, ale proč to dáváte na internet v takové kvalitě? Lajky máte vypnuté, tak hádám, že většinou tam byly samé dislajky. Banner není opravdu pěkný, náhledy nejsou vůbec a zvuk je strašný. Proto zcela přátelsky a upřímně říkám, že ten kanál není dobrý a myslím si, že byste si měli dát pauzu, než budete mít techniku a možná i věk a rozum na to něco dávat na internet. Tre. Ahoj, tady oranžový tým a vítáme vás u dnešního videa. Rádi bychom se vás poviděli. Fotbal Sebo, Tera Cora, Tisa Mora, Cristiano Ronaldo. Takže tady dva úspěšní útočníci. Datum založení kanálu je 2008, tedy 11 let. A za tu dobu tento kanál ušel opravdu dlouhou cestu. Banér je nostalgie sama, najdete mě tam. Náhledy jsou super, i když mě trochu po chvíli může jedna stejná fotka na všech náhledech štvát. Ale chápu, že po každé dělat novou fotku, ořezávat jí, je práce navíc. Videa jsou ale super, líbí se mi tvoje recenze i tvoje cestovní vlogy. Tohle je možná dobré u každého. Podívejte se na svoje první video a podívejte se na svoje poslední video a uvidíte, odkud, kam jste se posunuli. Tady je ten posun úžasný. A proto si myslím, že si zasloužíš podporu. Odběry, lajky a hlavně spokojené diváky. Zdravím přátelé, je tu další díl ze série unboxingu a recenzí od Magoga. Tentokrát tu mám Future Cube. Vy, kteří mě sledujete, tak možná víte, že to není moje první video s touto high-tech hračkou. Dokonce jsem se i objevil ve videu Kostka budoucnosti na kanále Nejfejka. Nové video už nevyšlo přes půl roku. To je smutné, přesto potenciál tam je. A kvalita taky. Z banneru bych dal pryč ty odkazy na Facebook a Instagram. To si dej do lišty. Náhledy nejsou vůbec špatné a vypadá to, že si tomu začal dávat řád. Ale pak si skončil. Takže vše super, máš potenciál, jen to chce znovu pokračovat, začít točit a nenechat tvůj kanál umřít. Ahoj, zdravím vás u nového videa a dnes, jelikož už za pár dní tady máme Endgame konečně, tak si dneska popovídáme o teorii, která mě nedávno napadla, jak by mohlo probíhat celý Endgame. Pravidelná videa, pravidelné reakce, dobrý banner i náhledy. Máš super hlas a i tvé pojetí reakcí není špatné. Ale představ si, že bys nereagoval na to, na co reaguje každý youtuber, když neví, co točit. Kdyby si reagoval na věci z kultury, z politiky, ze světa, ze sportu, z
filmů, zkrátka něco, co nebude cílené jenom na tom nahrabat čísla. V takovém případě by pro mě tvůj kanál začal být ještě více zajímavější. Charisma na to máš a jen škoda, že ho takhle splachuješ do hajzlu. Dámy a pánové, já vás tady zdravím u dalšího videa a dneska tady máme opět zase reakci na Fizzyho. Minule jsem si chtěl udělat to nějaké vyjádření o Fizzym, vlastně co si o něho vlastně myslím, proč to dělá a podobně, ale dneska jsem si řekl, že vydal nové video a že na to udělám nějakou reakci, protože jako toto, tohleto, jako fakt Kentus tohleto, co už fakt dělá, jako? Dobře, chápu, prachy musí být. Tenhle kanál má svoje kladné momenty. Grafika, myslím, že je v pohodě. Banner i náhledy fajn. Zvuk taky super, ale občas mi přijde, že jsem každé video už někde viděl. A dokonce i styl provedení mi přijde povědomý. Točit umíš, dokážeš dát dohromady celistvé video. Jen by to chtělo, aby si to byl více ty. Reakce beru jako takovou nouzovku. Ale tebe to baví točit? Nechceš divákům ukázat něco víc? Chceš vůbec uspět? Zamysli se nad tím. Takže čau, mé jméno je Johan Voček a já vás vítám dneska při videu, kde jsem dal několik desítek eur za tyhle všechny stírací losy. Ano, někteří z vás si můžu říkat, že tady to už někdo točil, ano, ale už je to celkem dávno a točil to i Ondra Voček, můj bratranec, takže myslím si, že si to můžu natočit i já. Mám tady fakt ve všech cenových kategoriích ty losy. Jsou tady nejlevnější i ty nejdražší. Asi začneme těmi nejlevnějšími a to jsou tyhle prasavka v žitě. Já si na to vezmu tuhle nádhernou pěticentovku. Tohle je další kanál, který by měl zvážit svoji existenci. Videa, která tě mohou dostat do problémů, je jenom začátek. Opravdu věř, že se časem budeš stydět za to, co si dal na YouTube. V jednom videu si říkal, že se nudíš. Tak ti dám radu, dělej něco jiného než YouTube. Třeba sport, nějaký kroužek, anebo alespoň zvaž, když něco dáváš na internet, zda ti to nemůže náhodou i ublížit. Myslím to dobře a vy ostatní na to taky myslete, protože internet je zlé místo a lidé jsou zlí. Tohle je Čína a já jsem Vietnamec, nechce se někoho urazit, ale vezmu mi nejlepší zbraň, která určitě není z Číny. Kennyho videa jsou zvláštní a snad proto jsou u některých jeho videí i dislajky. Každopádně je to on, vaří, recenzuje, hraje, povídá, baví, zkouší to a to je dobře. Jen je asi čas se podívat za sebe a říct si, co tě vlastně baví točit. A na základě toho si pak vybrat formáty, kterým se budeš aktivně na YouTube věnovat. Banner i profilovka jsou fajn, ale náhledy jsou nepovedený zkažený guláš. Blé. Tam to chce zamakat a najít hlavně cestu. Co chceš točit a co tě bude bavit. Dneska si uděláme úplně speciální jídlo. Budou to zapečené těstoviny. Ale ještě předtím se musíme něčeho zdravého posilnit, protože jsme zesláblí a je sobota. Takže, posuníme se a jdeme na to. Tak, co budeme všechno potřebovat? Budeme potřebovat nějaký těstoviny, jo, já tady mám půl kila těstovin, potom tři vejce, potom nějaký salám a naposledy tady máme ještě ajdem. Tady jsem našel samé pozitivní věci. Grafika je na kanálu pěkná, náhledy se hodí, videa vycházejí pravidelně, zvuk je fajn a obsah ku podivu také. Jasně, není to nejlepší kanál na světě, ale dobrý základ a kvalita tam je už teďka. Ale musí se posouvat dál. Za mě super kanál, máš moji podporu a like. Dobrý den, dámy a pánové. Jsme rádi, že sledujete přehled nových produktů z naší nejnovější řady Tefaban. Dneska vám představíme pánvičku z řady Cook Pro, která přečí vaše očekávání. A proč si myslíme, že je tahle pánvička dokonalá? Protože je vyrobena z nerezové oceli. Tak jo, přátelé, tento díl hodnocení kanálů
je poslední a já všem chci poděkovat za to, že jste se zapojili a chci poděkovat všem, koho jsem ve videu hodnotil a nejvíce mě potěšilo to, když jste se zlepšili a dali jste na moje rady. Neříkám, že se tahle série nikdy nevrátí, ale jak jsem několikrát radil, chce to jít dál. Budu se věnovat jiným formátům a vy zatím můžete vylepšovat svoji tvorbu. Každopádně nesmutněte, máte tady 25 dílů, ve kterých jsou samé rady, jak zlepšit, vylepšit a jak být lepší youtuber, tak si myslím, že to zvládnete i sami. Hlavní je mít trpělivost a snahu a v něčem se zlepšovat. Neřešte čísla, neřešte lajky, řešte kvalitu a spokojenost diváků. Ještě jednou vám chci poděkovat, jak za zhlédnutí tohoto videa, tak za celou sérii hodnotím vaše kanály. Láska, míra, úsměv, sayonara.